Nekouká moc do kamery. Zpátky. Ne. Ne. Tak je. Co? Běžíme. No super. To jsi mi teda znova. Už to jede dál. No, tak jedem. Ančo, jdi pryč. Tak co teda? A rychlej Zachy to dělej, jo? Třeba to pásnutí trvá moc dlouho. To je blbé. Už běží. Ne. Znova. Zpátky, znova. Tam je byl ten natáčím. Zase ještě kousek. Může být vidět, ne? Přestaň. Není. Tak, znova. Zachy vůbec nebyl vidět. No, tak znova. Ne, špatně, znova. Ne. Se lepuješ. To se pozdě znova. Přilepu opravdu. Nevypadá to autenticky. No. Tak co dělá? Jo, tak jo. No, dobře, tak jo. Tak dobře. Ale Jedeš. máme na křivu ten celý. Je fakt znova. Ne, když jsem ještě neřekl, jak chce. Ne, ale to zapomenu, tak dělej. Just one more time. Let me do the things that I used to do. Let me sit down to some tea for two. One more time.